Tož. A třeba jsou tyho slestého samorosta tady. Mám pavouka. Jsou jako dobrý docela, ale mají dvě nevýhody. Je to těžký jak svině. A toto je spůlek houslí, no, takže je potřeba to předělat a tady trošku to udělat z toho, nějak to odlehčit, no. Takže snad se zadaří. Snad se zadaří. 2003, no, to už bude 10 let, ty kokot. Tak jo, no, uvidíme, co z toho bude.